tak tady byl semafor. Tam jsem denně chodil. A tamhle je františkánská zahrada. Tam byla taková nádrž, která když v zimě zamrzla, tak tam kluci hráli hokej a my se Slávkem Šimkem jsme si někdy brali hokejky a brusle a hráli jsme tam s nima mezi představeníma v sobotu nebo v neděli. No, tak to už tady není. Už tady není nic zamrzlýho, teď to tady kvete všechno. Všecko je to jiný. Je to sice hezčí mnohem, ale pro mě vlastně ne, protože všechno je pryč. Každý komik by chtěl předávat prostě jakýsi vnitřní poselství, jo? My v sobě jako cítíme, že máme dávat lidem určitý pozitivní náboj, jakýsi optimismus a tak. Já myslím, že on si prostě vytvořil imidž člověka, který vchází a nese na jeviště štěstí. Takové zvláštní štěstí jednoduchého prostáčka, který nemá žádné problémy se světem a který nevidí žádné větší konflikty, než jak uchránit žížalu, jak se obléct dobře na svatbu a podobně. Tak, jednou ke mně přišel jeden. No? Jeden uklízečka a povídá: pane doktore, mě bolí v krku. Absolutně jiný než všichni jiní lidi. Hlavně on je tak dokonalý, že lidi neví, jestli je takový blb, alebo to hraje. A to je právě úžasný. Já si myslím, že on je geniální blb. Ona vám tam měla takovej úplně až poniklovanej, z části až čalouněnej. Pro Krista pána, co jí to tam zase dává? Takhle ten člověk nezná text a tápe, a nebo je to tak geniální. Já jsem říkal, pak jsem za ně přišel, ty jsi to jen tak odříkal, jestli jsi zkoušel tu roli, nebo to takhle bude, jo. A říkal, že to takhle bude, no. Podívej se, Čeňku. To si musíš vybrat. Jestli se ti do té akce nechce, tak to řekni rovnou a já do toho půjdu sám. Chtěl jsem tě trochu pozvednout, ale jestli nejsi schopen se ukáznit, tvoje věc. Vlastně ten člověk vypadal hrozně, ale byl jako děťátko uvnitř. Ruku líbám, milostečno. To je služka. Ruku líbám, služko, hezká, viď? Dobrý den, vinčujem. My jsme... Dvě hrdličky. Značka Dvě hrdličky. Vítám vás, pánové. Toto je můj synovec, doktor Kvasnička. A já jsem jeho strýc, Vojtěch. On byl hrozně jako hezký kluk a takovej strašně naivní. Takový jakoby... Jakoby dítě, furt takový bezbranej, jako bezbranej, úplně jako sama naivita, ale on nebyl, on byl počitej, ale tak působil tak úplně jako průzračně a tak jako nešikovně, jak kdyby se mu neohýbali kolena. Ano, to si rádi vememe, vypadá pěkně. On to nedělal schválně, to prostě se nikomu nedělo, ale jemu se to dělo, ale jako spontánně, jo. On třeba při driblingu basketovým, tak on zároveň s tím vyskakoval, jo. On nezůstal na zemi, ale jak prostě skočil, tak ta pohyb té ruky mu dal taky pohyb nohou, že skákal, což bylo strašně komický. Já, když jsem chodil do téhleté školy od první do třetí třídy, tak jsem si neuměl zavázat kaničky, jo. Teď už to umím. Tenkrát mě museli zavazovat holky, spolužačky. No a do téhle školy, když jsem přišel, tak jsem tam první den vešel a paní učitelka něco říkala, pak odešla na chvíli ze třídy pryč a já jsem odešel taky pryč a šel jsem po chodníku tady a myslel jsem, že tím to skončilo, jenže oni mě chytli a odvedli mě do té školy zpátky a pak už jsem do školy chodil celkově asi 16 let. Já jako chlapec jsem býval velice nepraktický,
já jsem šel na všecko prakticky teoreticky, tedy prakticky. No proto ho dali na studie, že? A dobře udělali. Teď je z chlapce praktický lékař vlastní ordinací. Pravda je, že... Tady byl bazén a tam jsme se koupali jako děti v létě. Tamhle byla nějaká domovnice, která se jmenovala Žižková, její syn, když jsme tady hráli fotbal a křičeli, tak mě jednou polil ledovou vodou a otec ho chtěl za to zmlátit. On měl spousta příběhů o svém otci a takové vidění drobnoklezebných maličkostí všelijakých, který vlastně člověk přehlíží. Já si právě říkám, tohle to bude asi nějaká málomluvná teta. Tetičky bývají většinou řečný. Tohle to je asi nějaká teta Puťka. Ono to bylo jako trochu takový jako zvláštní, protože to bylo strašně opravdový, ale takový jako naivní. On byl takový furt jako... Takový svůj, no. Bude se pan Sou přát ten punč? No ježišmarja, ten už jsme neměli ani nepamatuju. Ale máte opravdu moc hezkou služku. No. Vím, že je hrozně líná, pane doktore, servírujte Máry. No jo, ale je hezká. A co, co pořád tady couráte, milost sluštičko? Posaďte se tady s náma. O holkách říkal, mě, já to jenom budu tak jako parafrázovat, protože si to tak úplně přesně nepamatuju, ale louka. Veliká, čistá louka. A já nevím, kterou z těch kytek mám první potkat, kterou si vezmu za ženu. Já bych chtěl všechny, mámo. A to mě říkal jako takovou svoji konfesi ve vztahu k ženský. No jenom Čeněk takovým humorným způsobem se snaží přimět zde slečnu k hovoru. A dělá filuta, že ji nevidí. On se doktůrek nezdá, ale je to veselá kopa. Já jsem vlastně vylít nahoru úplně nečekaně sám pro sebe, taky jsem nevěděl, jaký to bude mít negativní stránky, že vlastně to bude takový omezování osobní svobody. Já spal jak šípková růženka, tam Praha, já myslel taky, já jsem usnul na schvál, protože já myslel, že ona, jak je ta, jako ona ho, jak ho políbila přece ta Šípková, vlastně, tak jsem se, ta zpěvačka, že by mě trošku políbila, jestli si, vlastně to bylo, já to splet, já už vím, to je, to byl Šípkový růženec. Vlastně, nebo, si to tam dával 20 tenkrát, to bylo, ne, ona spala 1000 let, ano, to bylo 20 tisíc, a to snad nevrátím, ty prachy. V druhý sobota se mě znamenitě líbil. Já když jsem ho tady v Praze viděl, tak jsem byl jaksi nadšený. Co sedíš na zemi? Před meči, zachraňme si aspoň čest. Před meči, zachraňme jich aspoň čest. Zachraňme si aspoň čest. Zachraňme, tak, 8. Či víc jim líp. On je dobrý komik. Zachraňme jich hodně. A byl, a myslím si, že v té době byl ještě pro tebe daleko spontánější. Měl daleko víc chuti riskovat. Křimenina. To se čte ch, to je chymenina. No, to se čte ch. Tady je ks, tak štu ks. Já vím, no ne. To se ch, ale čte ch, jako chymenina. Jako, když nám jí smítla láska, no, chymenina, tam je ks, tam je ks, tak no jo, že tam je ks, ale to se čte ch. Tam neudíte, musíte číst, co se čte, ale co se píše. No. Se píše. Ale to souvisí s tím nástupem a to souvisí s tím, že člověk jaksi zároveň hledá partnery. Ale nechte toho, čověče, nechte toho, vám říkám, no tak ho vidíte. No vidíte ho, no tak tohle takovou už nepotřebuju. Takovýhle zrcadla, to si nechte. No, to já si dám vyčistit, děkuju, to je dobrý. Je to, no tak
je to možná, on mě si utře nos do rukávu a já ještě a rozstřílně kapesně, já tam měl prachy ještě, já nemám nic, já jsem holej, já jsem čistý, já nic nechci, já nic nepotřebuju, a jestli to ze mě servete všechno. Já jsem zrovna, ty nejlepší věci jsou ty nejchoulostivější v době totáče. Proto se tak hrozně těžko učí komici. Protože vlastně to nemáte čemu učit. Tam ho můžete jenom přivést k tomu, aby to, co dělá, co má jaksi zevnitř od Pána Boha, aby to mělo nějaké, řekněme, jeho osobní nároky na kvalitu. No tak ne, že by Čeněk neměl předspáno, že? On má pacientů dost, ale chybí mu základní lékařské zařízení, nábytek a takový ty lékařský všelijaký ty... Versailles, no, prostě. No, no. Ke mně třeba přijde pacient a volí ho v krku. A teďka si představte, že já mu musím těmahle s těma svýma upatlanýma prstama vlastníma šmatat do toho krku, protože já prosím ani nemám takový ty dřívka, jak se to dává do flašek s okurkama, aby nevyčuhovali z toho láku. Oni nás nechají vystudovat a dřívka, aby jsme si sbírali po lese nebo co? Všecko, co jsem v semaforu dal, to jsem si vždycky sám napsal. Sám nebo s někým. To znamená většinou se Slávkem Šimkem, no a najednou na mě chtěli, abych hrál hru od někoho jiného než sám od sebe. No. Tak jsem to nechtěl, mě za to chtěli vyhodit. Ale nechcete mě, člověče, to jsem dali sílu, teda to vám řeknu. To je čistý konzervatoristo! Na koho? Co na koho? Víš, mě zkazil celý výstup, člověče! Zákaz jsem měl ve filmu a v televizi dlouhou dobu, aniž bych o tom ale sám věděl. Mě bylo jenom divný, že mě tam neberou. Já jsem napovídal jiným hercům, ty už žádno nehrajou! Můj slabý duch se klamal, žel? Můj slabý duch se klamal, žel? Blbec jeden. Ty budeš mít se mnou potíže. To ty zákazy byly takový, že to nebylo vyhlášený. No. Prostě jsem nesměl vystupovat veřejně. Divadle jsem mohl hrát, ale zase jsem nesměl hrát svoje věci tak, jak... Protože mě neměl rád komunistický ředitel, no tak to bylo takový zamotaný, no. Kde se? Víc než nemilence jsem vázán odsidíte. Milence jsem vázán odsidíte. Ať v boji s protivníkem. Mlč! Já hraju krev, jak se mi obdržel. To důvodit já tady hraju. Mám věru výčitky. Pro tolik nedba. Mlč ty molo! Pro tolik nedbalosti. Chce! Ty hraješ! Já vyjdu taky tu neber! Pomstě! Bez milosti! Semafor to bylo divadlo, tam mě bavilo hrát, ale vždycky jsem tam hrál jenom svoje věci, výhradně, autorský. Proto jsem taky vyhrál ten soud, že jo. Protože oni argumentovali s tím, že tam můžu hrát, ale jako cizí věci. A já jsem argumentoval s tím, že jsem tam byl přijatý jako autor a herec, a ne jenom jako herec. Pověz, Čeňku, jak jsi osiřel. No tak to je opravdu moc hezká příhoda. Po pádu komunismu já jsem hrál hru, co jsem napsal se Smoljakem po celé republice, ale neměl jsem možnost to hrát v Praze, protože nebylo kde. Co s tím barehakem začal žlumcovat a pajkovat a ty moje rodiče z toho z ničeho nic ranili mrtvice. Ranila, Čeňku. Ranili. Ty mrtvice byly dvě rodiče, ne? Promiň. Šimek si našel divadlo, Dvořák vlastně taky, a já jsem jezdil po republice s tím mým souborem, s tím směšným divadlem. My jsme právě přemýšleli,
kam bychom je měli pochovat, viď? A nakonec jsme je pochovali na hřbitov, na Moravě, až tam u toho Prostějova. Takže to, a pak mi se mě taky pletou s Gotem, říkají, Hergot, kdy už se staneš, kdy už domů. Takže... Hráli jsme hru, která hlavně chtěla být zábavná. Samozřejmě, že to bylo na lehčí notu, ale na lehčí notu bylo vždycky všecko, co jsem dělal, to je takzvaný lehčí žánr, že? Ten životodárný princip té hravosti, buď to je, anebo není. Tu dětskou hravost si pronést dospělým věkem a dokonce tím fermentovat tu svoji kreativitu v umění, ve vědě, že to je privilegium ne mnoha lidí.